Traumatická událost obvykle přesahuje běžné lidské zkušenosti a u většiny vyvolá v prvních chvílích pronikavou tíseň. Existuje ovšem i komplexní trauma, které mívá své kořeny hluboko v dětství a nemusí se odvíjet jen od prožitků extrémního násilí v podobě sexuálního zneužívání nebo týrání. Bez ohledu na příčiny by prožitky traumatu měly být zpracovány. V opačném případě se zvyšuje riziko vzniku posttraumatické stresové nebo jiné úzkostné poruchy, případně deprese. Neošetřené trauma také může vést k rozvoji závislostí i tělesných onemocnění, jako například nemocí srdce a cév nebo rakoviny. Tímto dílem Života za zdí chceme zároveň pomoci těm, kteří u nás hledají útočiště před válkou na Ukrajině. A to tím spíše, že posttraumatické syndromy se v plné míře začínají projevovat až v relativním bezpečí hostitelské země. Nemluvě o působení dalšího stresu z neznámého prostředí a z budoucnosti. Trauma, můžeme říct, je hlavně zážitek události, nebo nějaká událost, kdy já se dostávám do blízkosti buď to smrti nebo nějakého vážného zranění. A co je hodně důležitý, ono to tak vlastně třeba reálně nemusí být, jo? Protože tam jde o ten můj zážitek z toho. Vlastně někdy říkáme, že traumatický pro mě může být teoreticky i pád z kola, který způsobí, jo, že vlastně já se k té činnosti už nikdy jako nevrátím, protože s tou budu mít vlastně velkou hrůzu, protože to je taky ta důležitá složka v prožití traumatu a to je zážitek té hrůzy, vlastně, s kterou já si třeba neumím poradit. Jo. Někdy tam můžeme vlastně najít i jako určitý zážitek úplně třeba rozpadu přesvědčení o tom, že se mi nemůže nic stát, nebo že svět je prostě pro mě bezpečný místo. Můžeme říct, že to je opravdu zážitek takového velkého psychického otřesu. Takovými typickými traumaty jsou autonehody s nějakým následným těžkým zraněním nebo úmrtím. Dalším typem traumatu jsou znásilnění. Takže to jsou takové jaksi nejčastější typy traumatu, které vyvolávají nějaké psychiatrické důsledky, jakými jsou třeba akutní reakce na stres nebo posttraumatické stresové poruchy. Můžou to být přírodní katastrofy, jak jsme tady zažili třeba na Jižní Moravě tornádo. Potom může to být nakonec i třeba ta covidová pandemie, která taky přišla poměrně nečekaně a v podstatě nám tak obrátila dost životy na ruby a taky řada lidí zemřela, byli to něči blízcí a tak dále. Ale traumat je ještě mnohem víc, jsou to třeba i vývojová traumata, vlastně, kterým čelíme v různých obdobích života. A potom řada lidí může být traumatizovaných vlastně už v raném dětství na základě vlastně toho, jakým způsobem si vytváří vazby ke svým rodičům, jaký je tam třeba attachment, takový ty typy vztahový vazby, kolik péče se jim dostává, jestli ty děti třeba netrpí nějakým opomíjením, zanedbáváním. Jo. Někde to nemusí být vyloženě třeba zjevné týrání nebo zneužívání, ale to je takový nedostatek třeba pozornosti, péče. Vlastně úplně ty nejmenší děti by měly vlastně zažívat takové jako bezpodmínečné přijetí a lásku, právě aby si vybudovali i vlastně takový vlastní pocit bezpečí a jistoty v sobě, aby i měli důvěru v ten vnější svět. A pochopitelně, když tohle se neděje, tak potom vlastně lidé, kteří si zažili třeba už trauma v dětství nebo se necítili být dostatečně přijatí, tak potom jsou o to ještě zranitelnější, když přichází nějaké vlastně
katastrofy, třeba ty typu války. My žijeme v takové době, kdy to trauma hrozně narůstá a je to právě tím, že tady nejsou žádné definice traumatu. Když se podívám na život svého dědečka, který se narodil za první světové války a jeho rodina ještě zažila skutečný hlad, s babičkou se seznámili před druhou světovou válkou, brali se za Heydrichiády, otec se jim narodil v době, kdy, protože byl právník, ho vyhazovali ve 48. z jeho závodu a on prchal někam do pohraničí. Následně přišel o všechny úspory při měnové reformě a začal mít pak další problémy v 68. Tak když srovnám ten jeho život s mým teď 50-letým životem, tak ten můj 50-letý život byl jistě mnohem klidnější a méně traumatický, ale všichni máme pocit, když se ptám studentů, že žijeme v době plné traumatu. Takže to naše subjektivní vnímání traumatu je něco trošku jiného a někdy je to jistě i tím, že máme mnohem méně protektivních faktorů. Kdo z nás zná své sousedy, tak aby se na ně mohl spolehnout, kdyby jsme se ocitli v takové situaci, v jaké jsou teď třeba lidé v Charkově, kdy jsou odstřelováni, kdyby jsme opravdu věděli, že na tyhle lidi se můžeme spolehnout. Kdo z nás má kmotra? No, ta instituce toho kmotra bylo, to je ten, kdo se o vás postará, když vám bude těžko. Takže my máme i velmi málo těch protektivních faktorů. Jsme na ty věci mnohem mít sami, ale tak, jak jsem jenom ilustroval na příkladu své rodiny o tom, jestli žijeme v době plné traumatů a co je trauma, zvyšuje se jistě naše citlivost k traumatu. Trauma je pro mě vlastně jenom nová nálepka, nový pojmenování něčeho, čím lidská duše trpí zřejmě jaksi od jak živa. Teď se tomu začalo říkat trauma. Je strašně fajn, že existují nový terapeutický směry, které jsou takzvaně o traumatu informovaný. A je strašně fajn, že se na trauma přestalo pohlížet jenom jako na něco, co se může stát vojákovi ve válce nebo oběti sexuálního útoku, ale že čím dál tím víc terapeutických směrů a i lékařská věda uznává, že stejný mechanismus může proběhnout u dítěte, které je dlouhodobě vystavováno něčemu zahlcujícímu nebo mu naopak něco chybí. Ale neznamená to, že bychom najednou trpěli nějakou epidemii něčeho, nějaké nové nemoci, která tady s lidstvem nebyla, jenom teďkon vlastně dostává nové, jasnější pojmenování. Moc ráda používám to, co zaznívá ve filmu Moudrost traumatu. Jehož hlavním protagonistou je doktor Gábor Maté, který zasvětil zkoumání traumatu, vývoje lidské osobnosti v dětství, závislosti a jiným neduhům lidské duše i lidského těla větší část svého profesionálního života. Je to lékař, ze kterého se později stal i psychoterapeut. A ten ho vlastně definuje úplně jednoduše. Je to něco zahlcujícího, něco emočně neskutečně bolestivýho, případně samozřejmě fyzicky bolestivýho, co nás prostě zahltí takovým způsobem, že to náš organismus, naše bytost, naše duše nezvládne zpracovat a proto se od té bolesti, od té hrůzy odpojí. To, s čím se já třeba setkávám v praxi, tak jsou to situace lidí, kteří vyrůstali v nějakých náročných podmínkách v rodině,
Takže to nemusí být příliš dramatické příběhy, ale příběhy, kde byla nedostatek empatie nebo absence zájmu ze strany rodičů. Někdy to můžou být i okolnosti, kde bylo nějaké fyzické násilí, nebo v těch nejzávažnějších případech nějaké sexuální zneužívání. Ono se to děje ve dvou takových scénářích. První scénář je akutní ohrožení, v nichž člověk je úplně totálně zaplavený tím impulzem a jeho energie je určená k tomu, aby přežil. To znamená, že vynaloží 100% své aktivace k přežití. Ve chvíli, kdy se v bezpečí dostane domů a zastaví se, tak vlastně se jako rázová vlna můžou vyplavovat další následné reakce, kdy to v tom člověku nějakým způsobem dobíhá, vyvíjí se, zapojou se do toho jako další okruhy naší nervové soustavy a vlastně zpětně potom prožívá další šokový náraz, který počívá v tom, že ta reakce nebo ta souvislost, že ty souvislosti začnou dobíhat, že ty souvislosti se začnou nějakým způsobem jako dohromady spojovat, ale že se vlastně zase vyplavují další stresové hormony, které vlastně znamenají další vlnu reakce. Mluvíme v tom fázování traumatické reakce o šoku a akutní stresový reakce. A ten šok se vyvíjí v rámci vteřin a minut a možná hodin. A akutní stresová reakce se vyvíjí v řádu hodin, dnů a týdnů. Pokud se týká nějakých příznaků, jak to člověk na sobě může poznat, tak dá se říct, tam je určitě jakoby zvýšené napětí, že jsem furt čekám, kdy co přijde špatného. Dále tam je, že mám takovou jakoby pokleslou náladu. To je to, že se mi do ničeho nechce, venku svítí sluníčko, je pěkně, mám přísun toho jídla teplýho, ale pořád se necítím jakoby ve své kůži. Nic mě nebaví, když mám udělat nějakou věc, tak se mi do ní absolutně nechce. Nebo naopak, tam může být, tomu se říká takzvaný zvýšený arousal, že jsem takový neklidný a neustále mě něco nutí něco dělat. Chvíli sedím, nevydržím sedět, vstanu, přecházím, vrátím se, chodím od ničeho k ničemu. Dále tam jsou potom ty poruchy spánku, to jsou, že špatně usínám, jsem v takové tenzi, když konečně usnu, tak se mi zdají buď to nějaké přímo ty děsivé sny, to jsem tam prožil, nebo to mohou být jakoby obecně takové děsivé sny, jo? Že já někde jdu a někdo najednou za mnou běží a já se mu snažím uprchnout a nejde to, nebo taky tam bývá to, že jsem na nějaké skále a jakoby padám z té skály a mám z toho šílený strach. Probudím se, jsem vyděšený v tenzi, spocený, buší mi srdce. Dále tam potom může být to, že přes den se mi jakoby vrací neustále ty vzpomínky, jo, co vlastně jsem tam prožil a jak se to dělo a je to provázeno takovou jakoby zvýšenou tenzí. Dále tam potom na té tělesné úrovni mohou být, bolí mě žaludek, bolí mě hlava, vemu si nějaký prášek proti tomu, ale nějak moc to nepomáhá. Mám tlak na hrudníku, mám sevřený hrudník. Může to až imitovat nějaké příznaky třeba té náhlé příhody, že jo? Takže mě odvezou, vyšetří mě a nezjistí mi tam absolutně nic. Takže to jsou takové ty základní příznaky, které tam mohou být. Mám velkou obavu z budoucna, bojím se. Jakákoliv maličkost mě rozhodí, to je ta snížená frustrační tolerance. Dále tam je taková emoční nestabilita, že mi jako hodně kolísá nálada. Chviličku mi je třeba dobře a najednou se mi jakoby udělá zlé, jdu do napětí, i dost často tam bývá, že děti to lidé se rozbrečí. Může tam být nějaká asociace.
Dám příklad, byl to reportér, který jezdil po oblastech, že jo, tady těch konfliktů hodně, a on říkal, když se vrátil do Prahy a jel v dopravě a auto, že jo, jelo kolem auto a bouchlo, a jakoby bouchlo touto výfuku, že jo, a jemu se stalo, že v té tramvaji se vrch na zem, že jo, protože takový automatismus. Takže to jsou takové ty základní příznaky, které tam mohou být. A může tam být ještě, to je asi důležité, říká se tomu takzvaná afektivní dráždivost, výbušnost, že přijde nějaký malý podmět, jsme v nějaké velké místnosti všichni ubytováni, tam spíme a nějaký ten soused na vedlejším léhátku něco udělá, nějakou maličkost, a já bouchnu a jdu s ním do konfliktu. Pak mě to mrzí, že jsem se toho dopustil. Tak to jsou všechny ty základní příznaky. A v tom takovém dlouhodobějším horizontu tam může být zvýšený konzum alkoholu či nějakých drog, protože to jsou taková nejstarší anxiolytika, že jo, uvolňovače toho napětí, zlepšování nálady, tak tam to potom může stoupat. Psychosomatické potíže, jo, ty jsou velice častý, jo, protože se vlastně to trauma o sobě dává vědět hodně jako somaticky, tělesně, takže to může být střevní potíže, žaludeční potíže, kožní problémy, jo, vlastně nějaké věci, kterými na první pohled si říkáme, to je prostě daná nějaká tělesná nemoc nebo nějaký neduch, a přitom na pozadí může běžet vlastně to trauma, který vlastně ovlivňuje tu tělesnost vlastně velice silně, protože je to zase o tom, ty permanentně přítomný poplachový reakci, stresu, který ten organismus jako velmi zatěžuje. Jedna z těch věcí, která v tom prvním kontaktu pomáhá, je vysvětlovat důvody té reakce, nějakým způsobem to normalizovat. To je mimochodem jeden ze základů vojenské psychiatrie u vojáků, kteří mají nějaké bezprostřední život ohrožující zkušenosti. Co to je? No to je přirozená reakce na stres, a ta přirozená reakce na stres se jmenuje bojuj, uteč nebo zmrzni. Dělej mrtvého brouka, jak tomu říkali naše babičky. Proč? Protože vás to buď připravuje k tomu boji, nebo zvětšuje pravděpodobnost přežití. No a vysvětlujeme, co je to za reakce. Rychleji nám bije srdce, aby jsme měli víc krve ve svalech. Máme divné pocity v žaludku, protože dochází k redistribuci krevního řečiště. Rychleji dýcháme, aby jsme měli dostat kyslíku. Takže vysvětlujeme, že ty reakce jsou přirozenou reakcí na nepřirozenou nebo výrazně stresovou situaci, čili nepatologizujeme to. To je jedna ze základních intervencí. Dál nepsychologizovat. Nepotřebují ty lidi bezprostřední psychologické nebo psychiatrické intervence. Pokud ty lidé o tom chtějí mluvit, tak ano, ale už je do toho nemáme nutit. Takže to je to nepatologizovat, to jsme si říkali před chviličkou, nepsychologizovat, nenutit je do nějakých psychologických intervencí, nefarmakologizovat, nedávat jim zbytečně různé třeba z těch uklidňující léky, protože se ukázalo, že ty tak moc nepomáhají. Co opravdu pomáhá z té farmakoterapie, jsou léky, které normalizují ten běžný stav. Čili pokud ty lidé nemůžou spát, tak je na místě třeba jim dát hypnotika. Někde zase naopak, tam hraje roli zase naopak vlastně parasympatikus v těle, takže spíše tam takové jako celkové zpomalení, stažení se. Je ten člověk takový jako ponořený třeba do sebe, málo se pohybuje, málo třeba komunikuje, prostě je celkově takový jako inhibovaný, a myslím si, že tady na to je potřeba dávat pozor,
Protože když někdo je maximálně rozrušený a nejenom třeba, že mu buší srdce a těžko se mu dýchá, ale může třeba i někde až tak jako zmateně, dezorganizovaně komunikovat nebo různě pobíhat třeba po místnosti a je vlastně nápadný pro to svoje okolí, takže potom v takovéhle situaci se většinou lidé snaží tomu jedinci pomoci nebo vyhledat mu nějakou pomoc, ale myslím si, že možná větší nebezpečí může být u těch lidí, kteří jsou takový jako stažení. Může se to týkat samozřejmě nejenom dospělých, ale i dětí a pak někde sedí třeba v koutě, nekomunikují, opravdu působí to tak jako takovým zamrzlým dojmem. A nemusí vlastně upoutávat žádnou pozornost, ani si o tu pomoc neříkají. Takže na to bychom měli vždycky pamatovat, že vlastně těhle jedinci jsou taky zasažení a jsou hodně potřební a určitě bychom jim měli pomoct. Ve chvíli, kdy já zažiju vlastně ten traumatický zážitek, tak je důležitý, abych si dopřál klid. Jo, právě zase to bezpečí a nenutit se vlastně to, o tom třeba hned jako mluvit, když třeba nechci. Jo, že tam vlastně opravdu je důležitý, aby skončila ta poplachová reakce toho organismu a to se nestane, když já vlastně půjdu hned do té expozice, jo, že hned bych o tom mluvil a hned sděloval detaily, jo, a hned se v tom vlastně jako detailně nějak jako tím zaobíral, že důležitý je najít to uklidnění, bezpečí a pohodu. Když budu chtít jako zmínit, že je mi prostě nějak jako těžko z toho, tak je dobrý, když to mám komu říct, takovouhle věc, jo, nebo hlavně nevyvíjet ten nátlak na to, abych vlastně nedošlo k té retraumatizaci, jo, a protože je to ještě čerstvý, ještě to nemám usazený, ta poplachová reakce ještě neskončila a já bych to tím vlastně mohl jako trošku přiživit, jo, že bych se do toho zase trochu vracel, tak proto je tam hrozně důležitý ten klid. Ta retraumatizace je, když já už jsem to trauma prožil a v mojí hlavě existuje dál jako vzpomínka určitá, jo. To trauma je, řekněme, nespracovaný psychicky, což znamená, že rovnou aktivuje ty emoční centra, ty stresový, ty poplachový a ještě nedošlo vlastně k tomu zpracování tou, můžeme říct, nějakou racionálnější nebo nějakou tou myšlenkovou částí mozku. A já ve chvíli, kdy jsem vlastně zase vržený do expozice, ty vzpomínce, tak já to zažívám, jako by se to teď dělo. Ale já si to neumím vlastně zregulovat, já si to neumím s tím poradit, neumím se v tom vlastně uklidnit, protože ještě jsem neprošel tím procesem a předtím jsem taky neměl tu možnost. Já jsem to přežil, dejme tomu, že jsem si to tak jako sobě zavřel, moc na to nemyslím, jo, ještě jsem se tomu jako nevystavoval vůbec nějak a teď najednou by se mi to mohlo vrátit v plný té síle a tomu se říká retraumatizace, čili zážitek, to obnovení toho zážitku, ty hrůzy, jak kdyby se to dělo teď. Jo? S tím pak souvisí i vlastně třeba ty flashbacky, což je jeden z těch příznaků, že se mi ty myšlenky na tu traumatickou událost vrací ve snech, vzpomenu si na to, vybaví se mi třeba nějaký pachy, zvuky, jo? Nebo obrazy, že najednou vidím prostě obrazy, co jsem viděl, jo? Což je vlastně určitá snaha mojí mysli, no, psychiky, nebo jak to budeme nazývat, pro integraci toho zážitku. Jo? To trauma bývá vlastně vyčleněný. To je natolik silný zážitek té hrůzy, že není zakomponovaný do plně do toho mýho paměťového aparátu, jo? Že mám to částečně třeba zapomenutý. Jo? Od toho jsou i ty různý, řekněme, jako amnézie, že si na to nepamatuju a tak, že to je jako odštěpený zážitek, který se ta hlava snaží mi připomenout, ale já ho zatlaču zpátky. Je to obranný mechanismus, protože si s tím zase neumím to zregulovat jinak, než to vypnout. Jedna z věcí, která je velmi důležitá, je neobvinovat se za to, co prožíváme, ale naopak spíš takovou jako laskavostí vůči sobě si všímat toho, co se děje a všímat si toho, co by nám mohlo pomoci.
Samozřejmě jedna z těch, pokud známe nějaké relaxační techniky, například práci s dechem, která je taková velmi užitečná, tak je dobré zkoušet pracovat jako s tím, jako umět se uvolnit, umět také o tom, co prožíváme, mluvit s druhými, nebo nebát se o tom mluvit, protože i ta možnost sdílet to, co se nám děje, tak je často velmi jednak úlevná, ale jednak nás taky může nasměrovat případně na další formu pomoci. Takže pokud ty potíže jako úzkostného charakteru přetrvávají i několik v podstatě týdnů po té události, kdy jsme byli traumatu, nějaké závažné traumatické události vystaveni, tak je dobré vyhledat odbornou pomoc. Posttraumatická stresová porucha se rozvinout nemusí. A nemusí se rozvinout za předpokladu, že právě tam někde na začátku a v průběhu akutní stresové reakce, která patří do roviny normality prožívání, tak jestli v této fázi přišla pomoc, jestli ta pomoc byla adekvátní, jestli člověk měl dostatek bezpečí a řekněme i času a zároveň taky porozumění některé svoje reakce zpracovávat, tak tam někde vzniká velká šance a příležitost, aby člověk mohl vlastně přes nějakou fázi únavy projít do určitého stavu jako sklidnění a mohl tady touhle s tou akutní stresovou reakcí jako projít bez takzvaných následků. I člověk, který si aktivně řekne o pomoc, neznamená, že jeho problém je psychiatrizovaný. Jo, vždycky jsou tady nějaké vrstvy pomoci. Jedna ta vrstva je nejbližší komunita lidí, další vrstva jsou, řekněme, kvalifikovaní pracovníci, kteří nemusí mít psychologické vzdělání a přesto všechno obrysově znají znaky akutní stresové reakce a traumatického prožívání. Ale v zásadě taková první pomoc je ticho, teplo, tišící prostředky, bezpečí. To znamená to, co se jako děti učíme v prvouce. A je to vlastně nějaká základní sestava pomoci v šoku. To znamená, že to, co potřebujeme, je vědomí, že jsme prožili něco mimořádného, že máme nárok reagovat nějakým způsobem, který je taky mimořádný. Zároveň, že máme nárok reagovat a že ta reakce je přiměřená, že je adekvátní. A že ve chvíli, kdy to začíná být nesnesitelný, tak je lepší si říct o pomoc, než si o tu pomoc neříct. Myslím si, že tady úplně jako neplatí to pravidlo, že hrdinství je o tom mlčet. A ta pomoc nemusí být vůbec odborná pomoc, může to být laická pomoc, která vypadá jako hluboká ohleduplnost a která vypadá jako to, že druhý lidi jsou tam od toho, aby vytvářeli jako takovou ochranou zeď, takovou ochranou vrstvu tomu člověku, který mu v tu chvíli není dobře. Takže někdy to úplně stačí. Takovýmhle způsobem. Myslím si, že je víc ohrožený posttraumatem člověk, který z nějakých důvodů, a můžou to být velmi bohulibý důvody, prostě se nemůže spojit se svým základním prožíváním v akutním stresu. A ty důvody můžou být, že o někoho pečuje, nebo že je ve službě a buď v té službě nestihne prožívat, a nebo je pod tlakem mýtu profesionála. To znamená ten mýtus profesionála, že jo, to si umíme představit, že člověk v profesní roli nesmí projevovat svoje vlastní prožívání. Což se ukazuje, že je vedle a že vlastně, dejme tomu, integrovaný záchranný systém v současné době velice dobře ví, jak je důležitý pracovníky chránit a jak je důležitý pro ně vytvářet potom takové techniky debriefingového filtru. To znamená, že vlastně člověk, který projde nějakou mimořádnou akcí, tak má možnost v rámci toho debriefingu, rovná se odhlášení, s tou akcí se vypořádat slovy, pocity,
vyjádřit to, co pro něj bylo těžké, a ukazuje se, že třeba krizoví interventi v rámci integrovaného záchranného systému velice dobře vědí, že tahle věc skutečně pomáhá. U našich vojáků je ta věc, že v naší armádě a v té naší kultuře je to, že muž je muž a ten něco musí vydržet a musí být silný. Takže u našich vojáků, i když prožili nějaká traumata, tak je velmi obtížné se k těmto traumatům dostat. Oni to zaprvé nepřiznají, řeknou, jo, byla tam nějaká střelba, byl jsem tam, bylo to hrozný, ale to je v pohodě, jsem voják, vydržím to. Takže to je jedna věc. Druhá věc je to, že oni mají obavu, protože to jsou vysocí profesionálové, kteří tím strašně žijí, a pro ně je taková obava, že já se přiznám, že mám nějaké posttrauma a ohrozí to moji kariéru v té armádě, vyhoděně z armády a tak. My máme takovej úzus, jo, dá se to léčit, dá se s tím pracovat, takže se nestalo. Pokud ten člověk by sám nechtěl odejít nějak z armády, tak nikdy jsme ho nevyhazovali, jo, ale vždycky jsme s tím pracovali a dostali jsme ho do takového stavu, kdy dokonce to trauma, základem je to trauma si dobře zpracovat, a pro ten váš další život to může být velké pozitivum. Takže vás to může ještě víc, hodně větší vyzrálost v osobnosti, můžete se hodně víc stabilizovat a to je náš úzus. Jo? Ale ti vojáci, furt to tam je v povědomí, že by to mohlo ohrozit. Druhá věc je to, že oni se bojí. Jo, vy mě tady z toho dostanete, já se tam vrátím, ale potom tam někoho budou chtít dát na nějaké místo vyšší, že jo, a oni si řeknou, jo, on měl to trauma, on měl ty psychické problémy, tak tam radši dáme toho druhého, co kdyby se to znova projevilo. Moje zkušenost armády, co jsem prožil a na těch misích a podobně, je, že ti, co vystupují nejvíce silově a nejvíce jakoby říkají, jo, že jako všechno zvládnu a žádný problém, tak když jsem se ocitnul v těch krizových situacích, tak tito lidé selhávali. Zatímco lidé, paradoxně, kteří měli i nějaké psychické problémy a ocit jsem se s nima velmi, a byly to někdy velmi těžké situace, tak ti naopak byli velmi dobří, protože oni už s tím nějak uměli zpracovat. S lidmi, s kterými jsem začínal na začátku mise, oni prošli x misema a hodně nebezpečnýma, pak odešli z armády, ale přihlásili se k nějakým těm civilním organizacím a působili opět v místech konfliktů, které byly v Iráku, v Afghánistánu a i v takových oblastech, kde fakt zažili, že tam i to bylo odstřelované, napadané a podobně. Pak se vrátili do Čech, tady si našli nějaký takový klidný zaměstnání a najednou se u nich teprve začaly projevovat ty příznaky, ty posttraumatické stresové poruchy. A já jsem je zažil na těch misích a to byli lidi zcela bez problémů, všechno super plnící, jo, nebáli se rizikových situací, ale nějakým to došlo. V Americe a v Británii třeba, tam mají opačný problém, protože oni z toho, když vám přiznají nějakou tu posttraumatickou stresovou poruchu, tak z toho máte velké množství benefitů, takže tam je opak, že tam právě je hodně takových těch účelových v podstatě těch posttraumatických stresových poruch. Takovou střední cestou jde třeba Holandsko, kde za posttraumatickou stresovou poruchu dostanete vyznamenání. Jako když vám třeba ustřelej ruku, nohu a dostanete nějaké vyznamenání, tak když vám dají v Holandsku posttraumatickou stresovou poruchu, tak dostanete speciální vyznamenání za to trauma. O posttraumatické stresové poruchy hovoříme typicky po několika týdnech až 6 měsících, ale může to být i déle po té traumatické události, a typické je, že pacienti nebo klienti prožívají tu stresující událost znova v takzvaných flashbackích, v takových krátkých znovu prožíváních toho zážitku nebo v živých snech. Kromě toho se vyhýbají situacím, které připomínají to trauma, čili u těch
autonehod typicky se bojí používat auto nebo dopravní prostředky. A takový třetí klaustr těch symptomů je taková všeobecná podrážděnost, něco, čemu se říká hyperarousal, taková nabuzenost, mají často problémy s usínáním, jsou nervózní, podráždění, hádaví. Pokud člověk trpí posttraumatickou stresovou poruchu a nevyhledá odbornou péči, tak můžou se tam rozvinout i další psychické potíže typu třeba depresivní poruchy nebo nějaké další, třeba i někdo může třeba se zdekompenzovat až třeba do psychotické poruchy, to je taky třeba i těžké trauma může být nakonec spouštěčem u lidí, kteří jsou zranitelnější třeba k rozvoji psychózy. Ale co bych tak jako nejvíce zdůraznila, tak v podstatě ten život se stane takovým jako nekvalitním. Těžko ti lidé navazují vlastně kvalitní, důvěrné vztahy. Může jim to činit obtíže úplně v denních činnostech nebo třeba i ve škole, v zaměstnání. Takže tím pádem oni se stávají takovými jako izolovanými, osamělými. Můžou mít velké potom sociální problémy, nejenom v kontaktu s jinými lidmi, ale i tím, že třeba jsou ohroženi ztrátou zaměstnání nebo tím, že třeba nedokončí školu, nedokončí studia, protože jsou nevyspalí, úzkostní, to je takový nabuzení, jakoby pořád můžou očekávat nějaké ohrožení. A nemůžou se často ani koncentrovat, to je taky celkem typické u těch traumatizovaných lidí. U lidí s posttraumatickou stresovou poruchou také může být vyšší dispozice pro rozvoj závislosti, protože oni vlastně hledají potom nějakou úlevu a nabízí se to, že si můžou po večerech třeba dát skleničku a ta závislost postupně, nejdříve nenápadně, ale začne se tam rozvíjet. A může se to týkat potom, kromě alkoholu, ten je asi takový nejčastější, nejvíce dostupný, tak tam může být riziko samozřejmě i zneužívání jiných návykových látek, včetně třeba návykových medikamentů. Tam si myslím také, že je to poměrně dostupné tím, že se to člověk nechá třeba předepsat a potom začne ty léky nadužívat a někdy neodhadne tu míru a naběhne si do závislosti. A pochopitelně může i v rámci posttraumatu docházet k různým autoagresivním reakcím, i třeba k sebepoškozování, k takovému jakoby úlevovému. Někdy to lidé tak popisují, že už se cítí tak psychicky zle, že potřebují jakoby vnímat tu fyzickou bolest, která by to nějakým způsobem přebyla, a nebo vlastně i tím nějakým způsobem jakoby vnímají to svoje tělo, protože někdy u traumatizovaných lidí taky vlastně jsou symptomy třeba i disociace, může to být i tělová disociace, jo, kdy ti lidé jsou trochu takový jako odtržení od svého tělesného prožívání, tak jakoby žijí spíš v hlavě, ve svých myšlenkách a může to taky i tohle vést k sebepoškozování. Ti lidé, kteří třeba prchají před válkou, tak oni v podstatě můžou mít třeba i pocity viny za to, že oni se dostali do bezpečí, že oni přežili a třeba zbytek jejich rodiny tam zůstal v ohrožení nebo nedej bože třeba zahynul. Takže i ty pocity viny můžou vést potom
vlastně k depresivním třeba propadům, ne, nebo i k tomu sebepoškození a nakonec i k pokusům o sebevraždu. Když bychom se bavili o neošetřené posttraumatické stresové poruše, která se rozvine a v podstatě člověk neměl příležitost vyhledat odbornou psychoterapeutickou péči, a což se také často stává, já se setkávám s klienty, kteří roky poté, co prožili nějaké trauma, se snažili tu situaci zvládnout sami, buď z důvodu studu nebo představy jako nároků na sebe, že si s tím přeci musí poradit. A ten obraz často bývá ten, že a je to velice srozumitelné, může se projevovat nejrůznějšími třeba chronickými bolestmi nebo autoimunitními onemocněními, někdy onemocněními gastrointestinálními nebo kardiovaskulárními potížemi. A je to srozumitelné z toho důvodu, že posttraumatická stresová porucha je charakteristická také tím, že tělo je v takovém nepřetržitém stresu. Z hlediska právě toho, že očekáváme nějaké ohrožení. A lidé, kteří zažili trauma, tak velmi často jako popisují určité projevy jako neustálého napětí, pocity ohrožení. A právě z tohoto důvodu je potom srozumitelné, že se k tomu přidružují i další zdravotní potíže, které, tak jak jsem řekl, jsou taky důsledkem toho chronického stresu. O to víc to potom bude platit u lidí, kteří byli komplexně traumatizováni. Tam jsou nejrůznější zdravotní somatické potíže ještě častější. U lidí, kteří se prošli těžkou traumatizací, také hrozí rozvoj deprese, což znamená, tam jsou ty základní symptomy, že ten člověk vlastně ztrácí potěšení z toho, co ho dříve těšilo, má mnohem méně energie. Jsou tam potíže se spánkem, také sebeobvinování, potom třeba i mezi ty kritéria patří snížený příjem potravy a i obecně taková jako nevíra v to, že se ten stav může někdy změnit a právě to, že ten člověk trpí velkým úbytkem energie, tak může vést takovému třeba polehávání nebo v podstatě nezájmu o nějakou aktivizaci, co se týká i třeba nakonec chození do práce, že on vlastně na to nemá sílu, je vlastně pohlcený tou depresí, cítit se tak zle, že se nemůže vzchopit. A bohužel někdy okolí to může vnímat i jako lenost a tady na to je potřeba dávat velký pozor, aby se to nepodcenilo, na to určitě musíme pamatovat. A další věc, která se může v rámci traumatizace objevit, tak je i ta taková třeba potom zvýšená impulzivita, agresivita. Někdy ti traumatizovaní lidé taky můžou mít sklon řešit ty svoje potíže užíváním návykových látek, včetně alkoholu a tam vlastně ještě ta agrese potom se tím může posílit, jak už teda agrese vůči sobě samému, tak vůči okolí. Takže když se objeví agresivní člověk a zjistíme, že utrpěl nějaké závažné trauma, taky musíme to brát v potaz a zaměřit se na to. To samé třeba u dětí, taky traumatizace se může projevovat třeba i hyperaktivitou nebo agresivitou. Takže taky třeba ve školách je důležité, aby to učitelé nebrali jako určitý projev třeba nevychovanosti, neusměrnitelnosti těch dětí, ale že to může být následek traumatu. Děti mají jako nevyzrálou nervovou soustavu. To znamená, že čím méně vyzrálá nervová soustava ve vztahu k vážnému traumatu, tak samozřejmě tím víc je dítě ohrožený posttraumatem. A na druhou stranu, nervová soustava dítěte je velice dobře jako opravitelná, je to prostě
soustava, která je ve vývinu a která vlastně může velmi dobře jako fungovat ve chvíli, kdy se jako dobře vyladí. A to dobré vyladění znamená taková schopnost nervové soustavy dítěte se přiladit na tu líp strukturovanou nervovou soustavu dospělého člověka, který v tu chvíli je v klidu, pomáhá věci strukturovat, pomáhá je jako tomu dítěti umisťovat na správné místa, tím prostým faktem, že s ním mluví, že mu to nějakým způsobem rovná, že mu odpovídá na otázky, že zároveň ho podporuje ke hře a tak dále. Hra je třeba jeden z takových velice dobrých, jedna z velmi dobrých možností, jak vyjádřit pocity a ten přetlak traumatický, stejně tak kresba je velice dobrý způsob. A tohle všechno, když se dítěti děje v tom správném čase, tak je zase to nejlepší prevence posttraumatický stresový poruchy. A řeknu vám k tomu příklad. Já jsem zažila 68. a byly mi 4 roky a zažila jsem ho jako přímý svědek. My jsme bydleli naproti rozhlasu s rodičem a vraceli jsme se v létě z docela strastiplný cestě po Šumavě. Nemohli jsme se dostat do Prahy a domů jsme se tady dostali jako polešení a doma jsme měli rozstřílený nábytek a tak. A samozřejmě, že tam bylo spousty nebezpečí. Já si to docela živě pamatuju a vlastně velký kus i profesního života jsem strávila, samozřejmě nejenom tohle, ale jako přicházelo to v různých takových impulzech ke mně jako potřeba těm událostem porozumět a nějak blíž se k ním dostat. A jedna moje vzpomínka je z mateřské školky, jsem chodila do rozhlasové mateřské školky. A my děti v rozhlasové mateřské školce na Smetance jsme byli jako přímí svědci těch dění. Nemohli jsme do Rígrových sadů, protože tam byly tanky. A zkrátka a dobře, měli jsme na to jako děti názor a byli jsme plný pocitu. A jeden z těch důsledků toho plného pocitu bylo, že jsme hráli takovou zvláštní hru, že jsme se stříleli stavebnicí, takovýma velkýma kusama stavebnice. Jedno dítě vystřelilo, druhý padlo a pak naopak holky, kluci se stříleli a byla to báječná hra, která vlastně vznikala z toho přetlaku. A učitelky v té době tomu nějak nemohly rozumět, nikdo s nima nepracoval, nebyli žádní jako dětský traumatologové, žádní psychologové, který by vlastně nám pomohli se v tom vyznat. A stačil kousíček, aby někdo přišel a povídal si s náma o zážitkách. Povídal si s náma, co to je, že máme takovou potřebu se střílet a kdo koho vlastně střílí a jak to tehdy bylo a co si kdo pamatujeme. A já si myslím, že by to bylo báječný, že by nám hrozně jako dětem pomohli v té době zažít něco jako děti spolu a zároveň o tom mluvit a vlastně takovým řízeným způsobem si vlastně vyměňovat zkušenosti. Tak to by byl jeden z takových, myslím, velice dobrých jako bodů. A já si prostě myslím, že tohle přesně jako dětský psychologové, kteří se zabývají traumatem, můžou velmi dobře udělat, že z takovýhle jako hry udělají nějakou jako řízenou akci. To neznamená, že se celá školka postřílí, ale že nějakým způsobem ten náboj, který v nich je, je zpracovaný, je dokončený, je dotažený do klidu. U dětí tam je bezesporu jako důležité vnímat a to zase jako ze například mámy, právě pro mámy je to jistě snaží jako vnímat změny v prožívání a uchování dítěte, protože záleží samozřejmě na věku, ale u těch, zvlášť u těch mladších dětí, tam je někdy mnohem těžší slyšet, co se děje, protože nemají takový slovník, nedokáží tak diferencovat ještě to, co prožívají a někdy to dokážou vyjádřit spíš nepřímo prostřednictvím například kresby, jo, pokud mají znázornit, co se děje, nebo ve hře, kdy jako si můžou hrát způsobem, jo, který napovídá, že zpracovávají nebo prožívají něco, co bylo hodně náročné. A bezesporu jsou to taky potom jakékoliv
projevy určité regrese ve vývoji dítěte. No, například, že se začne znovu počurávat, třeba dítě, které už tuto dovednost nějak osvojilo, tak se to znovu objeví, nebo to můžou být i nějaké somatické stesky, jo? Například třeba bolení bříška nebo jiné potíže. Pokud se stalo něco náročného, zase záleží na věku dítěte, ale jedno z těch doporučení je v podstatě most, pokud nastala například nějaká konkrétní situace, která byla náročná, tak most ten příběh společně poskládat. Jo? Že tady jsme třeba jeli vlakem, povídali jsme si, hráli jsme si nějakou hru, bylo to příjemné a pak se něco stalo. A vlastně most jako společně s dětem procházet jako tím, co se stalo, to bylo, jo, třeba i vyjádřit, to bylo těžké, bál si se a postupně vlastně ten příběh moci poskládat do té míry, že vlastně si dítě to dokáže vlastně uvědomit, to, co se dělo, dokáže o tom společně potom mluvit. Jo. Je to, tam je otázka, nakolik někdy vlastně toto lze udělat i v rámci té rodičovské intervence. Jo? Někdy je důležitý také čas od té události, kdy i věci, které mohou být náročné, tak ve chvíli, když je tam ten prostor pro to, aby se to vyjádřilo nějakým způsobem herně nebo způsoby, které jsou pro to dítě věku odpovídající, tak to dává prostor, aby se ty potíže, které byly náročné, jak zacelily. Někdy máme takovou instinktivní obavu sobě, nebudeme o tom mluvit, aby jsme nerozrušili a nevyvolali nějaké emoce. Vhodnější je, spíš pokud víme, že tam přetrvává nějaká nepohoda, nějakým způsobem se téma objevuje, tak si hledat cestu, jak se k tomu stáhnout a jak vlastně případně jako i iniciovat nějakou pomoc. Bezesporu mi přijde vhodnější ze začátku volit tu pomoc psychologa. Je v pořádku vyjádřit emoce a současně je taky dobré, když můžeme, pokud je to před dětmi, tak vyjádřit, že budeme v pořádku, že si s tím poradíme. Jo, že to jest, my jsme tu tíži nenechali na tom dítěti, že já teď jsem zcela přemožen emocemi a potřebuji, abys mi pomohla. Jo, ale to, že ten způsob, který může být v tomto, v takové situaci možná vhodnější, samozřejmě je to zcela přirozené, že i pro nás dospělé je to náročné a pokud ty emoce projevíme, takže je můžeme taky projevit tím způsobem, že můžeme dodat i to, že je to teď pro nás náročné, ale že to zvládneme a ukázat, že se s těmi emocemi lze potkat, ale že je tam taky pozitivní pohled na to, na tu budoucnost. Myslím si, že i tím příkladem potom ukazujeme, co je v pořádku a jak s těmi emocemi zacházet. Pokud si rodič nedovolí nikdy projevit emoce ani v situaci, kde jsou na místě, tak je potom těžké předpokládat, že to dítě to do budoucna bude umět, protože děti se učí často spíš nápodobou, než tím, co jim říkáme. Člověk, který se stará o dítě, tak vlastně v zájmu toho dítěte radši potlačí svoje, myslím tím jako rodiče třeba, radši potlačí svoje reakce, aby to dítě nějakým způsobem nenakazil vlastním stresem, vlastním žalem a tak. Ale to je přesně to, že tam má být někdo další, který je k dispozici oběma, protože jako když čtu teďka všechny možné zprávy, jakým způsobem vlastně a co prožili lidi, kteří utíkali z Ukrajiny sem, tak vlastně byly to mámy s dětma, nebo starý lidi, nebo starší lidi, kteří zažili poměrně úporné dny ve vlaku nebo po cestě. Ta cesta trvala dlouho. Ta cesta byla nejistá, to znamená, že zažívali jako spousty obav. Četla jsem něco o tom, že ty vlaky taky musely být třeba zatemněný kvůli tomu, aby nesvítily. Takže spousty nejistoty měly. Málo jídla, málo vody,
neměli tam místo, takže vlastně tam byl velikánský diskomfort po té cestě a jeli do neznáma a jeli do nejistoty. To je obrovská síla vlastně pocitů, který v tu chvíli museli držet po té cestě. A jako těžko to mohli ještě pustit, jo. Tam šlo o bezpečí, tam šlo o ostražitost, o pozornost. Tam není úplně jako příležitost vyjadřovat emoce. Přijeli sem do Čech a pořád to tady bylo, jako sice naše lidi byli přátelský, ale pořád tady byla spousta nejistoty. Až do chvíle, kdy našli nějaký základní teda bydlení a ubytování a mohli si vydechnout, jo. A tam v tomhle tom bodě a možná už v tom bodě, kdy jako přicházeli teda k nějakým našim pracovníkům a dobrovolníkům, kterým s tou situací pomáhali, tam v tom bodě přichází taková jedna z prvních příležitostí, kdy je možný nějak základně zabezpečit lidi, kterým není dobře, kterým je fyzicky špatně, který už jsou nějak na konci sil. A to je to místo dobrý traumatologický práce, to znamená nějaký jakoby zvýšený pozornosti o mámy s dětma, který jsou prostě ve velkém napětí a je to evidentní. Musíme důvěřovat prostě v kompetenci lidí, že dělají v tu chvíli to nejlepší, na co dosáhnou. A prostě možná, že se ukazuje, že jako nejlepší, a ta matka to tak vyhodnotí, je před dítem tam nevyjadřovat svoje emoce, jako nebudeme jí radit, aby dělala něco jiného, když jí to funguje tímhle s tím způsobem, jo. Já si prostě myslím, že v tomhle tom směru jako důvěřujeme tomu, že lidský systém má nějakou jako samoregulační schopnost, která samozřejmě nemusí vést potom jako k prožitku, jako klidu, pohody a zdraví, ale ta samoregulace vede k přežití. U těch dětí, že jo, oni mají nějaké rodiče, tak cítí, že ty rodiče jsou je schopni ochránit za všech okolností. A najednou se ocitnou v situaci, kdy najednou cítí, že i ta ochrana těch rodičů má své limity, že tam došlo k nějakému tomu bombardování, zabíjení, může tam být i nějaká smrt přímo v té rodině a najednou ty děti cítí, že ani ta rodina je není schopná zcela ochránit. Takže oni odejdou, že jo, ocitnou se tady v tom, tady je relativně to bezpečné prostředí, mohou si hrát s vrstevníky, že mohou chodit do školy, ale někde tam to zůstane. Někde to zůstane v tom vnitřku, to dítě jakoby akutně zapomene na to, co se dálo, ale tam vidím veliké nebezpečí do toho budoucna, že jako to dítě je relativně stabilizováno, nic se s ním neděje, ale najednou potom přijdou nějaké věci v tom dospělém věku a on to neustále v sobě má a přenáší se to. Takže tam vidím hodně důležité, aby i mezi těmi dětmi pracovali jakoby ti odborníci, aby se mezi ně vydali a začali už v podstatě teďka s nimi nějak pracovat a obnovili tu jejich důvěru v bezpečnost toho světa. Trauma bylo původně popsané na válečných událostech, na jiných hrozivých událostech, které způsobily člověku nějakou paniku, hrůzu od tohleto odpojení se, protože ty události byly patrné i vnějšímu světu. Takže proto je teďkon třeba i v americkém mainstreamu, dokonce i v amerických seriálech a filmech je velmi populární, že hlavní hrdina, dejme tomu vyšetřovatel, který je veterán z Afghánistánu, tak má vlastně PTSD, neboli posttraumatickou stresovou poruchu. A nebo že hlavní hrdinka ukáže se byla v dětství sexuálně zneužívaná, tak ano. Takhle se vlastně na mechanismus traumatu přišlo. Ale teď se přichází na to, že to samé se může odehrát i v dětství. Pokud se něco opakuje po dlouhé roky, děje se to opakovaně a to něco nemusí být zrovna sexuální obtěžování,
nebo bití, trestání, zavírání někam, to něco špatného, co se opakuje a děje a to dítě na to nakonec zareaguje traumaticky tím odpojením se, může být i vlastně to, že se nic neděje. Emoční zanedbání. Rodiče se hádají, tatínek chlastá, děti si nevšímají. Dítě se hrozně snaží, nosí samý jedničky, doma uklízí, snaží se zavděčit a pořád si ho nikdo nevšímá. Nedostane pochvalu, nikdo si s ním nepromluví, nikdo o něj neprojeví zájem, dostane jenom jednou za čas vynadáno, když něco zvoře. To stačí k tomu, aby u dítěte vzniklo trauma. A když jdeme ještě hloubš, tak u malých miminek stačí k traumatu to, že maminka poslechne v úzovkách dobré rady tchýně nebo své vlastní matky nebo kamarádek a přestane spát s malým. Přestane si ho brát do svý postele, dá ho do jeho postýlky a několik nocí ho nechá brečet a brečet a brečet, až konečně brečet přestane. Ale přesně, jak říká Gábor Maté v tom filmu Moudrost traumatu, to neznamená, že to dítě se konečně naučilo spát samo. To znamená, že se vypnulo, odpojilo. O komplexním traumatu mluvíme ve chvíli, kdy já vlastně tu traumatizaci zažívám v dětství, řekněme, opakovaně. Jo, nebo jsem dlouhodobě prostě v nějakém traumatizujícím prostředí, nějaká devalvace mojí jako sebeúcty, schazování, ponižování, týrání. S tím pak vlastně můžou pak i souviset nějaké opakované zážitky taky určitých jako nehod, protože já ve chvíli, kdy jsem, řekněme, jako opakovaně je mi ubližováno, tak já pak vlastně jsem jako hodně času trávím v určitém odpojení. Jo, právě v té disociaci, to je to odkřižení od toho aktuálního prožívání a kvůli tomu můžu být nepozorný, jo, může pak docházet k tomu, že nevyhodnotím určitý jako situace jako nebezpečný, že mi například bude připadat jako skvělý nápad vylíst na nějaký vysoký komín a pro mě tako nedojde, že ta situace pro mě může být nebezpečná nebo že nemám v ten okamžik schopnost vyhodnotit, že není rozumný s pánem, kterého jsem teď poznal, hned někam jako chodit prostě k němu domů, že to odkřižení od toho prožívání mě neumožní nahlídnout na to nebezpečí té situace, čímž pak může docházet vlastně k tomu neustálému prohlubování toho traumu, protože já pak sbírám ty další zážitky. Komplexní trauma obvykle vzniká v situaci, která je obvykle jako chroničtější, to jest jako opakující se pravidelněji a po nějaké delší časové období a velmi často je spojená s nějakou osobou blízkou člověku, který prožíval trauma. Může to být například rodič nebo nějaký vychovatel, který systematicky nějakým způsobem zneužívá nebo týrá svěřené dítě. S tím, pokud tady se bavíme o těch dalších aspektech, tak u toho komplexního traumatu, tak to, co je tam taky významné, že je tam jakby větší emoční labilita, která je přítomná, někdy má podobu takzvaných takových jako emočních flashbacků, že vlastně člověk například v nějakém kontaktu s někým blízkým, už teda v tom dospělém životě, se dostane do situace, že ten partner nebo partnerka zvýší hlas a najednou jako kdyby ten člověk, který má komplexní trauma, tak se může dostat do velmi silné emoční reakce, vlastně zcela neadekvátní tomu, co se v té chvíli děje mezi těmi dvěma lidmi, ale často ten člověk ani sám nedokáže identifikovat, co se vlastně stalo, ale může prožívat nějaké silné pocity ohrožení nebo nepřijetí, strachu a tak dál. Kromě tady toho, těchto rysů, té emoční jako zvýšené lability, tak je tam potom taky charakteristická podstatně větší míra narušení v oblasti sebehodnoty. To je, člověk často
přesvědčen o tom, že ta jeho hodnota je velmi nízká, že druzí nemůžou, pro druhé nemůže být dostačující jako partner, jako zaměstnanec, jako student, jo, v jakékoliv své roli. A velmi často je to vlastně spojeno s takovými pocity takového studu za vlastní existenci. A ten další aspekt, který je charakteristický pro komplexní trauma, tak je to taky, se odráží vlastně taky v té vztahové rovině, kde je pro lidi s komplexním traumatem podstatně složitější, náročnější udržet si stabilní, fungující vztahy. Je tam mnohem častěji jsou tyto vztahy nějak narušeny a jsou tam patrné větší problémy. Trauma je vlastně natolik silný v tom dětství, že ono opravdu zasáhne celý vývoj té osobnosti. Jo, že to je prostě nesmazatelná součást potom toho, co já jsem si zažil. Je to ten, můžeme říct, to trauma je pro mě tím formujícím zážitkem. Ta osobnost se může jít vlastně směrem třeba víc i, že ten člověk je takový víc pasivně agresivní taky, jo, že tam je prostě určitá obava z toho, že budu pořád někým třeba ovládaný, jo, nebo zneužívaný, tak si osvojím takovou prostě životní strategii, jo, nenechat sebou hnout. A prostě držím pozici a vzpírám se svým prostředím tak pasivně. Jo, ironií, sarkazmem, jo, určitý naschvály, prostě nic otevřeně neřeknu, do konfliktu nejdu, protože z těch mám strach, ty jsou pro mě ohrožující, jo, to by bylo třeba v případě té pasivně agresivní osobnosti. Pak třeba u té struktury narcistický, tam prostě mohlo být v minulosti nějaké schazování mě nebo nějaké mojí důležitosti, proto se vlastně je ta strategie kompenzatorní, že já se vlastně snažím vlastně o to být určitým způsobem exkluzivní, být na tom hodně dobře, prostě vydělávat peníze, prostě dokazovat, jo, dokazovat všem, že jsem na tom dobře vlastně. Že to není pravda, že na tom nejsem dobře, že já jsem na tom skvěle a jsem na tom líp než ostatní. Jo, a je to vlastně pro mě určitá jako nutnost. A ve chvíli, kdy se mi tenhle ten obraz nedaří držet, tak pak dochází prostě k bolesti, ke zranění, může dojít zase pak k depresivnímu propadu. Jo, a zatím samozřejmě může stát prostě trauma, protože ta osobnost není zintegrovaná, nejsou tam ty potřeby naplňované, ty základní, jo. Není tam prožitek toho bezpečí a přijetí, jo, protože jsem to od těch pečujících osob prostě třeba nezažil. No, tak jsem prostě se s tím poradil tímhletím způsobem. Ta první intervence je ta psychická první pomoc, když je možná, která pomůže snížit ten pocit bezmoci, ztráty kontroly nad situací, legitimizuje emoce, které se objevují. Ten další krok je to typ vlastně intervence, která vychází z EMDR terapie. Je to takzvaný assist přístup, který mimochodem teď v rámci tady tohohle přístupu je školeno asi několik set psychologů v Čechách i na Slovensku, aspoň co teď vím. A je to vlastně intervence, která pomáhá prevenci rozvoje posttraumatické stresové poruchy a obvykle je tímto způsobem vlastně používána, může být používána individuálně nebo i skupinově u lidí, kteří prožili nějakou traumatickou událost v tom bezprostředně po té události až asi do těch 3 měsíců, kdy je to vnímáno jako taková ta rana posttraumatická péče. A co se týče výzkumu, tak se ukazuje, že tam je právě jako dobrý efekt a pomáhá to zmírnit ty následky traumatické události. Když to řeknu velice stručně, tak je tam vlastně takový úvodní screening, který je důležitý jenom pro to zmapování toho, jestli člověk v minulosti měl nějaké potíže, s něčím se léčil. A potom se prochází ta traumatická událost, to je, že si člověk vlastně zkusí vybavit jenom to, co pro něj bylo náročné. A obvykle jsou právě v tom zážitku nějaké události, které jsou
zvlášť stresující, problematické. Může to být nějaký vjem z té události, může to být nějaká část toho, co se dělo. Jo, například člověk, který zažil ostřelování, tak může mít vzpomínku na to, jak vybuchl kousek od něj granát a viděl někoho zraněného. A tady tento zážitek může mít tu tendenci svou intenzitou, nebo mohl mít potenciálně ten charakter, že to vlastně vyvolá do budoucna, že to nebude lehké zpracovat a může to vyvolat posttraumatickou stresovou poruchu. A pokud my ho dokážeme identifikovat v rámci toho protokolu, tak potom dochází k té fázi bilaterální stimulace, kdy si člověk má ten zážitek uvědomit a pracuje se s bilaterální stimulací, která se může provádět různým způsobem. Často je to taktilní formou, například takzvané motýlí křídla, jo, je to, nebo motýlí obětí. Je to vlastně způsob, kdy si překřížíte takto ruce, takhle si je položíte na hruď a střídavě takhle poklepáváte. Jo. A je to věc, která vlastně může působit i úsměvně, ale to, co často vlastně lidé popisují ve chvíli, když se provádí tady tento typ intervence, tak lidé popisují vlastně sníženou míru zátěže, kterou prožívají ve chvíli, když se provede vlastně, když je takto intervenováno. A pak se dostáváme vlastně k té další části, nebo té intervence, kdy ve chvíli, když vlastně dojde k rozvinutí posttraumatické stresové poruchy, například v důsledku toho, že ten stresor byl tak závažný, že je téměř nemožné se tomu vyhnout, tak může tomu dojít buď navzdory té intervence, která byla předtím provedena, anebo tato intervence nemohla být provedena z nějakého důvodu, tak pak se často lidé dostávají do péče právě už s rozvinutou posttraumatickou poruchou a tam, tak jak jsem zmínil, bych doporučil primárně EMDR terapii, zvláště u toho jednoduchého traumatu. Další formy psychoterapie přijdou mi dobré ty, které jsou zaměřeny na tělo, protože tam vnímám, že to je zcela zásadní, protože je potřeba si uvědomit, že trauma zásadním způsobem zasahuje také naše tělo. Jedna kniha, která i nedávno vyšla v češtině od Bessel van der Kolka, nazývá se, nebo její název je Tělo sčítá rány. A tam velmi pěkně jsou popisovány všechny mechanismy toho, jakým způsobem trauma dopadá nejenom na naši psychiku, ale také na naše tělo a na náš mozek. Těch terapií už je řada. Od somatic experiencing, neboli tělesné prožívání, které vymyslel a zavedl Peter Levine, Američan, a který odpozoroval na zvířatech, jak reagují na trauma, na traumatickou událost, přes mindfulness and compassion-based integrative psychotherapy, to je integrativní psychoterapie, která staví na vztahu mezi klientem a terapeutem, kdy ten terapeut by měl klienta bezpodmínečně přijímat a dávat mu pocit bezpečí, a zároveň ho učí té mindfulness, té všímavosti a compassion, to znamená soucitu k sobě samému. A spojovat se s těma bolestivýma pocitama, který to malé dítě prožívalo, a dovolit jim, aby byly znovu prožity, aby byly uznány, aby byly vlastně viděny, slyšeny. Protože tím, že je vyneseme na světlo Boží, uznáme jejich legitimitu, znovu si je odprožijeme, dáme jim prostor, tak tím vznikne možnost je integrovat. Oni jsou součástí nás, takže bojovat proti nim nejde. Teď jsem zažil aktuální ten otřes, psychické událost, traumatickou,
jo, zážitek těžký, který se mi nedaří zatím třeba, nebo se mi nepodařilo zpracovat, nebo před nějakou dobou jsem ho zažil. V ten okamžik terapeuticky my víme zhruba, o co se jedná, že to může být třeba autonehoda, jo, protože se k tomu časem jako dostaneme, že existuje nějaký zážitek nehody, protože se mi vracejí právě ty flashbacky na to, mám na tom nějaký sny, radši nejezdím vůbec autem, jo, nebo ani nevlezu do autobusu pro jistotu, jo, vyhýbám se těm dopravním prostředkům, když jdu kolem silnice, třeba tak zažívám prostě úzko, jo, to prostě může být spoustu takových projevů. A pak se vlastně zaměříme na to, zkusit zjistit, co se teda stalo, jo, co se tam jako odehrálo, jaký já jsem tam měl potřeby, jak by šli naplnit, hodně vlastně pracujem na i expozici té události, třeba v imaginaci, jestli k ní jako v myšlenkách vracím, představuju si to, u toho vlastně trénu třeba relaxaci, jo, že vlastně učím se tak jako vegetativně prostě jako sklidnit a vlastně získávám, vytvářím si ten zážitek toho, že je událost, která mě rozruší a přijde sklidnění. Jo? A pak dlouhodobě odbourávám to, řekněme, odbourávám to vyhýbavý chování, nebo jo, že pomalu se naučím prostě jezdit tím MHD, u toho dělám tu relaxaci, abych to zvládnul a vlastně získávám nové zkušenosti, které už nejsou ovládané tím traumatem, jo? Tím negativním zážitkem, ale vlastně ho jako přerostu zase, jo? Že překonám ho tímhletím způsobem, že se naučím žít i s tím, že se mi tohle stalo, ale já žiju vlastně dál, už ne v područí toho. Je to jakoby klíčový, aby to bylo v tom bezpečném prostředí. Jo, jinak je to, jinak to prostě zase hrozí retraumatizace. Je důležitý, abych měl bezpečný prostředí, který kontroluju, jo, nad kterým mám opravdu já tu kontrolu taky, mám to ve svých rukou. Můžu vždycky říct, že už jako stačilo, že prostě už dál nechci. A je to prostě určitý pak vlastně balanc, protože jedna věc je můj zážitek taky po tom, že to prostředí můžu kontrolovat a vždycky je to jako omezený, pak je to taky o přijetí toho, že ten svět není vždycky bezpečný jako úplně, spíše to já třeba na to nahlížím tak, že se snažím v terapii vlastně zjistit, že není zas tak třeba nebezpečný. Jo, že, nebo tyhle ty určitý části, kterých já se teď hodně bojím, tak ty vlastně nejsou třeba, nemusí být pro mě tak ohrožující, jak já teď vyhodnocuju, ale fakt bez toho zážitku bezpečí to nejde, protože ve chvíli, kdy já se prostě hodně bojím a budu jako hodně tlačený do toho, tak s tou budu úplně hotový, budu rád, že už je to za mnou, už se k tomu nebudu chtít nikdy vrátit, že? Prostě já tam nebudu mít pocit úlevy, ani pocit vítězství, já budu mít prostě pocit, že to bylo hrozný, prostě to už nechci zažít prostě. Pro vytvoření pocitu bezpečí je zásadní důvěra, přizpůsobení se vlastně terapeuta klientovi, který určuje to tempo, respekt k tomu zážitku, jak to prostě bylo, že to opravdu bylo náročný a že by to pravděpodobně i vlastně zanechlo stopy na každém, kdo by to vlastně třeba v tyhle ty jako v tomhletom, v téhle sestavě třeba zažil, jo, no v tyhle ty podobě. A hlavně, aby bylo naprosto jasný a transparentní, co se děje a proč. Jo? Abych já jako klient věděl, proč, co podstupuju, k čemu mi to slouží, protože já se rozhoduju to dělat. Jo? Potom je tam ta kontrola a kde je kontrola, tam je to bezpečí. Jo? Že já si kontroluju to své prostředí a tím už se vlastně vracím pak jako na začátek. To jsou takový nejdůležitější pro mě kameny, na kterých my to pak vlastně tu práci můžeme stavět. Tam potom jsou například další terapeutické přístupy, jako je somatic experiencing, který bych určitě vnímal jako doporučení hodný, nebo psychomotorickou terapii. Ta je také doporučována právě třeba v situacích, kde se mluví o komplexním traumatu a podmínky, ve kterých člověk vyrůstal, byly nějakým způsobem velmi zatěžující, ať tím způsobem, že tam bylo násilí nebo nějaké zneužívání, anebo naopak zase zanedbávání, nedostatek zájmu ze strany rodičů. Co se týče vlastně terapie té, řekněme, jako rozsáhlejší, no, té traumatizace, která zasáhla i tu
už vývoj té osobnosti, tak tam je ten zásadní rozdíl, se těžko hledá jeden zážitek, že jo, ten traumatický, to může být prostě série zážitků, anebo jenom kontext, v kterém se vyrostlo. A tam bude taky typický, že se k tomu člověk nechce vracet, nebo ve chvíli, kdy já se na to vzpomenu, tak budu mít tendenci tu mysl prostě odlákat, prostě nevěnovat se tomu. Jenom se přepnu do fantazie, přemýšlím o něčem úplně jiným, neposlouchám, nevnímám. Jo, prostě budu třeba jako trošku mimo. A tam je důležitý zase postupovat pomalu, odhalovat vlastně, z čeho to vychází celé. Takže jaký to bylo doma, jaký bylo to prostředí, jak jsem se v tom cítil, a postupně hledat cestu k, řekněme, k sobě a ke svým emocím, co já tam vlastně zažívám. A pak si i dovolit emoce, třeba i naštvání časem za to, že to takhle bylo. Jo, že najít ten vzdor, to určitý to vybezení se tomu, to se pak vlastně může, to je ta cesta i přes nějaký hněv. S tím hněvem pak, že umíme i v psychoterapii přímo jako pracovat zážitkově, že tam prostě se dějou věci, a potom na stolu potom přichází i nějaké přijetí toho, co se teda vlastně stalo, a vlastně přijetí i toho, že já jsem nedostal to, co jsem prostě předpokládal, že dostanu taky. Jo? A to je i nějaký proces kruchlení, kdy já nějakou dobu potřebuji být třeba smutný a být v kontaktu s tím svým smutkem, a ne, že ho rychle zatlačím třeba drogama, jo? Návykovou látkou nějakou jinou, nebo skřídáním partnerů, jo? Nebo vyhýbání se nějakým situacím. Jo, že prostě potřebuju se nakonec tomu zase jako dostat a navázat s tím kontakt, a to bezpečí pak se můžu naučit dát i sám sobě. Hodně se v terapii takhle pak pracuje i přes tělo, přes tu tělesnou složku, protože, jak jsme říkali, ne všecko, já už jsem schopen se vybavit, je to dávno, spoustu těch věcí může být i preverbálních, jako předtím, než prostě, jo, nepřevedu to do slov, co to bylo za atmosféru. Jen ten prožitek toho, že je třeba doma něco v blbě, jo, a těžko by se mi určilo, co to bylo, nemám možnost to pořádně jako označit, je to zážitek, a ten můžu hledat právě v těle. Jak mi na těle s tím je, kde to cítím, kde třeba mám napětí, jo, co potřebuju, jestli to můžu nějak rozhejbat, rozcvičit. Učíme se vnímat i tu tělesnou skránku. Protože já v důsledku toho odskřížení se od sebe nemám kontakt nejenom s tou intuicí, ale vůbec s tím tělesnem. Jo? Že těžko vnímám, že jsem unavený, jo? Těžko vnímám, že jsem hladový. Že prostě i tyhle ty vlastně věci fyziologické já můžu mít trošku jako zaskřený, že prostě nejsem na ně napojený, nevnímám je. A v terapii je pak vidět pokrok i tím, že já si to začínám uvědomovat, začínám si uvědomovat i limity nějaké svoje, dokážu pak říct, co chci a co nechci, jo, to už je prostě hodně pokročilý taky, že když mám to odkřížení, tak já mám problém srovnat si priority třeba a motivaci. Já vlastně, mě se těžko určuje, co chci, jo, protože chybí mi tam kontakt s tím svým prožíváním, který by mi to řeklo, že my spoustu věcí nevymyslíme, my spoustu věcí musíme cítit. Ten cíl náš v terapii je zaintegrovat ty odstřelené části nebo zážitky nebo vzpomínky tak, abych je akceptoval, že jsou součástí mého životního příběhu, a že neznamená to, že mě to nebude už nikdy líto, než že mě to nebude bolet, ale že ty emoce jsou pro mě snesitelné. Že se to takhle prostě stalo, takhle to bylo, a já s tím prostě můžu žít, a že mě to dál neovlivňuje tak, aby to snižovalo kvalitu mého života. Snažím se jít i do situací, z kterých mám kvůli tomu strach, ale překonávám ho. Jo, že už nejsem o krok, řekněme, toho strachu nebo těch emocí, ale pracuju prostě s nima. Jo? To je ta integrace. Takhle to bylo, takhle to akceptuju a takhle tomu i rozumím. A je to součástí toho příběhu. Mohli bychom říct, že ten vlastně nějaký cíl vlastně možná většinou všech těch terapeutických směrů vlastně nakonec je, že ta cesta k sobě,
už i, že by to psali v Delfách, v té věštírně, že jo, poznej sám sebe. Jo, prostě to je taková ta základní myšlenka. Jo, sám sobě lépe rozumět a to, co tam najdu, tak to přijímat. Protože z toho sebeodmítání je to prostě obranný mechanismus, který měl nějakou funkci a účel, ale obranný mechanismus. Není to vlastně úplně efektivní životní strategie. Jo, z toho je vlastně spoustu jiných prostě potíží a krápení. Kromě psychofarmák a kromě psychoterapie je tady teď nově v posledních letech metoda zvaná mindfulness, všímavost. Já už jsem ji vlastně zmiňovala v souvislosti s tou integrativní psychoterapií, kterou dělám já sama. A o čem je všímavost? Všímavost zase není nic novýho. Stejně jako trauma není nová nemoc, tak všímavost není nějaká nová technika, metoda, která nebyla vynalezená. Ona vlastně vychází z meditace, z buddhistické meditace, při které si meditující má všímat svých vnitřních obsahů, svých myšlenek, svých pocitů, vjemů, emocí a jak to všechno dohromady funguje. Můžeme se přihlásit na 8-týdenní kurz všímavosti. Tam se v 8 týdnech, v 8 lekcích vlastně klienti dozví, jak si sebe všímat. Jak být pozorný k tomu, co se ve mně odehrává. Jaký techniky používat, k čemu pomáhá dech, jak se uzemňovat, jak relaxovat. Spíš než metoda bych řekla, že je to životní styl potom. Já vlastně tu všímavost zavedu do svého každodenního života. Už se ani nemusím rozhodovat, teď si sebe budu 20 minut všímat, protože se to stane tak samozřejmou součástí mýho každodenního prožívání, která mě vůbec neobtěžuje. Naopak, velmi mi pomáhá reflektovat sebe samotnou a velmi mi pomáhá dostávat se k těm hlubším až podvědomým obsahům a začít chápat, z čeho pramení moje náhlé emoce, z čeho pramení moje automatické reakce, z čeho pramení moje chování, nereflektované dětinské chování, automatická reakce, kdy vybuchnu, zrudnu, zamrznu, zakoktám se. Tohle všechno najednou začne dávat smysl, protože my tou všímavostí se postupně dostaneme k tomu, abychom se dostali k těm podvědomým vzorcům přemýšlení, prožívání, chování, který tam máme uložený od dětství, právě třeba v reakci na dětský trauma, a který jsou naším skutečným motivátorem našeho chování. To, co můžeme udělat my dnes, teď a tady pro ty uprchlíky z Kyjeva nebo z jiných ukrajinských měst, musím říct, nejsou ty profesionální psychiatrické, to jsou ty běžné, jako dát jim nějakou jistotu, vědět, kde budou alespoň týden bydlet, dát jim nějakou stravu a propojit je dohromady, protože to propojování pomáhá to mimochodem i těm, kteří je propojují. A co my všichni děláme, když jsme ve stresu? Potřebujeme vyhledávat nové informace, čili vyhledávání nových informací, ale ne tak, aby to trvalo 8 nebo 10 hodin. Když se 8 hodin díváte do Facebooku a dalších 7 hodin přemýšlíte o těch strašných věcech, které jste tam viděli, když se na sebe pouštíte jenom ty strašné, tak je to úplně stejné, jako kdybyste se každou hodinu bouchli do kolena a pak chodili za ortopedem, že vás bolí. Jo? Po takovéhle situaci je prostě normální nespat.
Jo? Takže nesmíme očekávat, když 8 hodin si na sebe pouštíme hrůzu z Facebooku, že pak půjdeme spát. Tak je rozumné to nějakým, je dobré o tom vědět a rozumně to ohraničit. Nemůžeme si říkat, odstřihněte se od informací, to je taková knížecí rada, to nejde, ale je dobré dát tomu a nastavit tomu nějaké snesitelné limity, třeba 3x denně půl hodiny. To byl takový formát, který odpovídal těm večerním zprávám. Takže já tomu, a pak dál propojit ty lidi. Když pracuji s lidmi, kteří přichází z různých jiných kultur a navíc ještě z válečných oblastí, tak v první řadě také je potřeba myslet na tu traumatizaci, na to, s čím se vlastně prošli. A to znamená nejenom v té zemi původu, ale potom i během té úmorné cesty vlastně ti lidé ještě putují třeba s jednou igelitkou nebo s jedním batohem. Vlastně zažijí si různé tlačenice na hranicích, jsou nevyspalí, můžou trpět mrazem. A vlastně museli opustit všechno, co si do té doby vybudovali a trpí i obrovskou nejistotou vlastně, co je v té nové zemi čeká. A na to vždycky musíme pamatovat. Co ti lidé cítí, to samozřejmě si dokážeme všichni dobře představit. Strach, obavy, úzkost. A někdy taky beznaděj, co je z toho pohledu psychického zdraví to vůbec nejhorší, bezmocnost a beznaděj, ať děláme, co děláme, k ničemu to nevede, tak to u těch lidí, kteří opakovaně se dostanou do takových situací a musí opakovaně utíkat, tak to je jeden z nejhorších problémů. Někdy tam může být i takový jako velký tlak, aby se ti lidé jako rychle zařadili, rychle tady začali fungovat, ale oni pořád se potýkají s nějakými psychickými potížemi. Teď pokud oni tam nechali třeba část rodiny ještě ve válce, což teď během toho momentálního konfliktu na Ukrajině se bude objevovat, protože je tady řada žen, dětí, starých lidí, ale vlastně ti muži museli narukovat a museli zůstat na Ukrajině. To trauma nekončí tím, že oni sem přišli a dostali se do bezpečí, ale pořád pokračuje. Teď v tom úplném začátku je to jednoduché. Poslouchejme ty lidi, pokud nám o tom chtějí dělat, propojujme je dohromady, pomáhají si tím oni navzájem a pomáháme tím i my sami sobě. Ono to, ta úzkost nás všechny nějakým způsobem aktivuje a ta aktivace se dá promítnout do něčeho pozitivního. Mně třeba při práci s uprchlíky a s lidmi z odlišných kultur, tak mi hodně pomáhalo i si vlastně zjistit něco o té dané kultuře a i o tom, vlastně z jaké země pocházejí, jaké jsou tam tradice, náboženství. Možná třeba někomu by se mohlo zdát, že je to zase něco navíc, že už to třeba do té terapie nepatří, ale já si myslím, že vždycky to ten kontakt vlastně s tím klientem, který přichází, nějakým způsobem ovlivňuje a vstupuje to tam. Takže si myslím, že je dobré to vnímat jako v celkovém kontextu. A ještě na jednu věc bych chtěla upozornit, co se týče práce s uprchlíky nebo vůbec cizinci, je to, že často mluví o tom, že se tady potýkají taky s nepřijetím a s různými xenofobními reakcemi. Vlastně může to vést ještě takový jako sekundární traumatizaci, že mě vlastně se potom tady cítí nechtění, nepřijatí a
ještě víc to stěžuje ten proces integrace, protože oni se tady potom zase můžou cítit v nějakém nepřátelském prostředí. Představte si, že tak, jak tady jste dneska s tou kamerou, že by vám řekli, že Prahu někdo bombardoval a že musíte ujet a svoje blížní byste neviděl, jel jste někam 500 kilometrů na západ, jenom tak, jak jste tady a ani by se vám nemuselo nic stát. Měl byste tady tu kameru, na který je napsáno Sony, měl byste ještě nějaký dražší telefon, vypadal byste tak jako teď, to znamená docela dobře a někdo by se na vás koukal a byl by zklamaný, že ten uprchlík nevypadá tak, jak si představujeme ty uprchlíky z druhé světové války. A to jsou hlasy, které mimochodem už slýchám a čtu, že se ty uprchlíci nechovají dostatečně pokorně a že si trošku moc vymýšlej a to už jsme právě z té idylické fáze se přesouváme do té deziluze. Představovali jsme si ty uprchlíky, že budou jako trošku víc bídačenější a mnohem víc vděčnější a oni jsou frustrovaní a budou opravdu frustrovaní. A co dělá člověk, který je frustrovaný? Taky občas někomu odsekne, taky občas někomu nadává. Má-li se teda tady, řekněme, člověk, který zažádal o azyl, uprchlík cítit dobře, tak to znamená, že potřebuje dobrý přijetí, dobrý informace, návazné služby ve svém rodném jazyce, vědět, kde ty návazné služby získá a základní orientaci tady v tomhletom prostoru, aby se v něm necítil ztracený. Což já si ale myslím, že se teď v téhleté chvíli děje, jo? Že to, co vlastně možná potřebují všichni, je jako spousty trpělivosti, a řekněme dobrý rozložení sil na to, že to skutečně může třeba trvat déle a že se může stát to, co se bez pochyby u takovýchhle věcí stává, že energie téhleté heroické fáze se nějakým způsobem spotřebuje a že přijde fáze únavy a po fázi únavy taky přijde zlost třeba a že ta zlost může být zlostí, já nevím, lidí mezi sebou, různých názorových skupin mezi sebou. Protože samozřejmě, že to znamená nějaký ekonomický nepohodlí pro místní a znamená to hodně nejistoty pro uprchlíky. A tohleto napětí bez pochyby nějak v podpalubí může zrát a dozrávat v různých podobách. To znamená, že v nějaký chvíli možná se budou ke slovu dostávat jako pracovníci, kteří umějí umediovat, řekněme, tohleto napětí mezi skupinama. To, co se teď děje, může za měsíc vypadat jinak. A musíme hold být flexibilní na to, že nevíme, jak to bude za měsíc vypadat, ale že to bude vypadat jinak. Já se domnívám, že naše země poměrně pružně zareagovala na tuhletu situaci, pružně a solidárně. A je důležitý se připravit na to, že může přijít únava a je důležitý vědět, že každý z nás má jiné možnosti, jak v téhleté situaci buď pomáhat, nebo vůbec jako co v téhleté situaci dělat. Jsme lidi různých profesních skupin, různých, řekněme, různých talentů, různých možností a myslím si, že není povinnost pro někoho třeba ubytovávat lidi, pokud na to nestačí. Jo, stejně tak není povinnost jít do uprchlických center a pomáhat vařit čaj za předpokladu, že ten člověk jako pracuje nějakým jiným způsobem. Já si myslím, že je to opravdu věc určitý jako dobrovolnosti, která může vypadat velice různě. Mnoho lidí se mě ptá, jak v téhleté chvíli můžu pomoct. Já se cítím bezmocnej, já toho vlastně moc nemůžu. A já si myslím, že jeden z druhů pomoci je taky, možná, že to může znít trochu neadekvátně v tom, co si říkáme, ale určitý druh spirituální pomoci. To znamená, že jako
taková vědomá účast s tím daným děním může nějakým způsobem jako být vlastně velice důležitá podpora na úrovni myšlenky, přání, možná modlitby, možná meditace. Dá se třeba předpokládat, že ten konflikt může trvat delší dobu. Ti lidé taky tady to už vidíme teď, že tady nebudou dny nebo týdny, ale bude to měsíce, možná roky a bude to takový běh na dlouhou trať a myslím, že je dobré, když budeme vzájemně k sobě přistupovat s velkou tolerancí a takovou jako otevřenou myslí. Už jenom třeba, když se člověk naučí pozdravit ukrajinsky a usměje se a snaží se mluvit hezky s tím nově příchozím, takže to může vyvolat takovou jako hezkou atmosféru přijetí. A taky si potom myslím, že jsou dobré takové různé akce vlastně pro seznámení se s místní kulturou, ale naopak i třeba s tradicemi těch nově příchozích a vím, že to tady dělají, i když ne třeba úplně ve velkém měřítku, ale děje se to tady, dělají to různé organizace, které s migranty pracují, třeba organizace Inbáze, a je tady organizace pro pomoc uprchlíkům, Sdružení pro integraci a migraci. Dělají se třeba různé kreativní workshopy nebo i různá setkávání k tomu, aby se slavily třeba nějaké místní svátky. Potom tady probíhal každý rok Refufest, to organizovala Inbáze, to byl vlastně takový festival, kde vystupovaly nejrůznější národnosti a hrálo se tam, zpívalo, představovali třeba i nějaká tradiční řemesla, takže to si myslím, že hodně dokáže vlastně ty kultury vzájemně přiblížit. Někdo třeba se tomu zasměje, ale já to beru opravdu vážně, že ten kontakt s jinými kulturami může být i obohacením. Člověk tím zase získá trošku jiný pohled na svět. I nakonec ty těžké traumatizující zážitky zase můžou vést, pokud se k tomu vhodně přistupuje, i k nějakému dalšímu růstu. A i třeba my se z toho můžeme odníst to, že ti lidé vlastně s určitou odvahou a statečností se snaží zadaptovat se v novém prostředí a řada z nich to třeba bude zvládat dobře, někdo zase s obtížemi, ale vlastně vidíme, jak oni s tím bojují a že i v hodně nelehkých podmínkách se dá nějakým způsobem žít. Takový ten lidský cit, ta empatie a ta pomoc jsou strašně důležitý, aby ten člověk nezůstal sám. To běžné přijetí a ta neformální pomoc být s tím člověkem a zprostředkovat to propojení, jo. To, že není sám, ale že je se svými blízkými, i když je na ně právě protivný a i když na něj nemá náladu, tak být s ním aspoň chvilku. Mimochodem lepší je několik krátkých návštěv než jedna dlouhá, protože to je vyčerpávající, tak dávat mu najevo, že jsme tady pro něj a že nám na něm záleží, je samozřejmě terapeutické empatie a jsou terapeutické intervence. Všichni jsme tady lidi. Máme podobný těla, máme podobný systémy, máme podobné mozky. Tak to je jako taková první moje myšlenka. A myslím si, že prostě jsou určitý jako chvíle v životě, v našem životě, kdy je výhodnější se spojovat a vlastně posilovat tou spoluúčastí nějaký věci a posilovat určitý hodnoty, o který se opíráme. A hodnoty a lidství, to jsou asi pojmy, které jsou vedle sebe dost blízko.
Když se řekne lidství, tak já s tím mám nejvíc spojený soucit. Soucit. Myslím si, že potom, co odezní teď taková ta prvotní euforie a vůle pomoci, takže nás jako celou společnost čeká určitý test solidarity a humanity. Závěrem je důležité dodat, že včasné ošetření traumatu pomáhá nejen tomu, koho se traumatická událost bezprostředně týká. Především těžká traumata se totiž mohou přesouvat po časové ose směrem k budoucím generacím. Transgeneračním přenosem traumatu mohou být významně zatíženy jak rodiny uprchlíků, tak i rodiny, kde se objevilo zneužívání nebo domácí násilí. Zjednodušeně řečeno, pokud se z traumatu stane uvnitř rodiny nespracované tabu, v budoucnu se velmi pravděpodobně bude znovu a znovu vracet a působit trápení dalším generacím. I proto je důležité nenechat trauma spouštět nechtěné změny na molekulární, biologické, sociální a kulturní úrovni, ale se závažnými traumaty psychoterapeuticky pracovat.